Ha, co to tady máme? Tahle poturka je slimák banánový. Dělám si srandu. Žádný slimák banánový neexistuje. Hybrid jídla a zvířat, to je skvělý. Potom, co tyto dva dokončí akt letavého milování, samec udělá něco vážně pozoruhodného. Sní svůj vlastní penis. Ahoj, dobře. Hádám, že... Nemyslím si, že tato taktika je k přežití úplně nutná. Já jenže, jak mi tohle má stejně pomoct přežít, k sakru? Ach bože. Ahoj, já jsem Ted Bear a právě si chystám sníst můj... Nemůžem prostě použít speciální efekty, že dělá ta ženská na ně opravdová. Dobře tedy, jdeme na to. Dneska ne! Tmavý útok! Utíká nám, rychle za ním! Hned jakmile dokončíš natáčení, všichni půjdeme domů. Jo, kámo, na to mi se změníš. Nedostanete mě živýho! Máš padáka.